Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska si detailně rozebereme Liverpool, jejich taktiku a jestli mají šanci získat titul. Tak tam hoď odběr a jdem se podívat na Kloppovu armádu. Postupně se v dnešním videu podíváme na přestupy Liverpoolu, nejenom koho koupili, ale zároveň za kolik v porovnání s ostatními velkými kluby od příchodu Kloppa. Detailněji se rozebereme roli Nabiho Keity, který přišel z Lipska a měl by mít na Liverpool dost možná klíčový vliv. Podíváme se, jakým stylem bude Liverpool hrát a jak bude vypadat pravděpodobně ideální sestava pro tenhle ročník. Přestože je Liverpool ofenzivní tým, tak se podíváme, jak brání a jakým způsobem přecházejí do útoku. Samozřejmě nesmíme zapomenout na faktor Salah ani krátkou ukázku Firmina, no a v neposlední řadě si prozradíme, zda má Liverpool reálnou šanci získat titul, nebo je to spíše v rovině přání fanoušků. Dneska to bude fakt hodně velký, budeme hodně mluvit o Liverpoolu, tak to nebudu zdržovat a hned jdeme na ten první bod, kterým jsou přestupy. Pokud se podíváme na přestupy v letošní sezóně, je to podle mě fantazie. Liverpool potřeboval nutně posílit na několika postech, což už jsem zmiňoval u videa s Coutinhem, ve kterém jsem řekl, že pokud chce Liverpool vyhrát Premier League, tak potřebuje defenzivního záložníka, stopera, brankáře a křídlo na lavičku. No a co udělal Klopp? Koupil Alissona do branky, Fabiňa na defenzivního záložníka, Shaqiriho na křídlo a sice nepřivedl žádného stopera, ale vedle Van Dijka se rozehrál Lovren a naopak ještě koupil Keitu do středu zálohy. Ve zkratce, nemáš zač, Jürgene. Jo, rád jsem ti pomohl a poděkovat můžeš až příště, jo? Dáme někdy nějakou FIFA challenge. No, každopádně tohle léto je pro Liverpool jako prostě ze snu. Koupili přesně hráče, který potřebovali a z mých videí už víte, že je prostě potřeba investovat a v současné době už to ani jinak nejde. Sice skončí poezie a pohádky o tom, že Klopp dokáže postavit tým bez velkých nákupů, protože, jak můžeme vidět na tabulce, klub kupuje úplně stejně jako všichni ostatní manažeři velký hráče za hodně peněz. Nebo možná nebudu teďka řešit, jestli to jsou velký hráči nebo jestli mají potenciál a tak dále. Zkrátka, nakupuje za hodně peněz stejně jako všichni ostatní. Momentálně už to ale podle mě ani jinak nejde a zároveň dobře víte, že mě o tyhle částky tolik nejde. O co mi ale jde, je, aby ten přestup daného hráče dával smysl. A za mě všechny přestupy liverpoolských hráčů jsou hodně dobrý, protože jednak jsou to mladí hráči, který mají potenciál do budoucna, ale okamžitě můžou být v základu. Takže za mě úplně ideální nákupy a ono je ve finále úplně jedno, kolik daný hráč stojí, pokud je mladý a má potenciál v týmu být několik let. Tak i dneska částka 60 milionů euro za Keitu, která se může zdát jako velká, prostě za pár let už velká nebude, protože stačí se podívat na například Ria Ferdinanda. Ve své době stál 30 milionů, což je absolutně šílená částka, ale v United nakonec zůstal 10 let a všechno to splatil, takže ono ve finále ty velké částky je rozdíl, pokud nakoupíte hráče, který mu je 28 a víc za tolik peněz, anebo pokud jsou to mladší hráči. Tam už to potom dává smysl. Klíčovým bodem by měl být Keita z Lipska. Za mě naprosto unikátní hráč, kterého Liverpool vzhledem ke zdravotním problémům Lalany potřeboval a okamžitě na mě udělal dojem. Takže se podíváme na jeho vliv o trochu více. Co se týče herního stylu, tak bych ho nazval jako ofenzivnějšího Kanteho. Kante je buď číslo 6, anebo defenzivní číslo 8, zatímco Keita je čistý klasický číslo 8, který má vyvážený jak ofenzivní, tak defenzivní schopnosti. 2,4 vyhraných obranných zákroků na zápas, oproti tomu 2,6 úspěšných individuálních soubojů na zápas. To mluví samo za sebe a Keita je zkrátka komplexní typ hráče, který stejně jako Kante sice vyniká při napadání a také díky tomu, že má nevyčerpatelný fyzický fond, to je prostě věc, kterou mají s Kante společným, ale přece jenom Keita vyniká v tom, že je o něco lepší než Kante směrem dopředu. Z mého pohledu sice nemá moc dobrou přihrávku, ale vynahrazuje to specifickým herním stylem, při kterém se snaží hrát jednoduchý a krátký přihrávky, aby příliš často nekazil, ale přesto těmahle přihrávkama dokáže udělat rozdíl. A to je způsobený jeho pohybem. Díky jeho rychlosti a nevyčerpatelnému fyzickému fondu se dokáže zkrátka dostat všude a ve
správný čas, což je úplně klíčový a potom nemusí dávat dlouhý přihrávky, ale stačí mu krátká přihrávka, protože je tam včas ve správný moment. Zároveň má tendenci často faulovat, což dokumentuje i fakt, že průměrně udělá 2,5 faulu na zápas, což na jednu stranu může být negativní fakt, ale z druhého pohledu je to dobře pro herní styl Kloppa, který po hráči chce agresivní napadání po ztrátě míče, což Keita přesně splňuje. Teď si ukážeme několik momentů ze zápasů proti West Hamu. Na prvním obrázku můžeme vidět, že si hráči Liverpool neustále mění pozice. Teď jsme v situaci, kdy je u míče pravý back Arnold a zakorouškovaného máme Wijnalduma na pozici defenzivního záložníka a Firmina, který si zběhl pro přehrávku s tím, že Milner stojí někde u postranní čáry. Volného prostoru, který je vyznačený žlutě, ale využil Keita, který toho využil a získal spoustu místa. Následně si Keita přebírá míč a podívejte se, co je před ním. Dvojice Salah Mané v pozici útočníků, kteří si náběhem snaží udělat prostor, plus z levé liney nabíhá ještě Robertson. Keita si může vybrat, komu míč přihraje a hádejte, jak celá akce dopadne. Tady jsem tu akci na chvilku stopnul, protože podívejte se, Keita prakticky neměl moc kam přihrát, nebo mohl přihrát do strany, ale nebylo by to úplně průnikový. Natáhl na sebe hráče a přihrál až v tom správném momentě, ale úplně jenom jednoduchou přihrávku. Důležité ale bylo, že byla správně načasovaná. Máme tu další podobný příklad, znovu podobná situace jako u prvního gólu. Firmino se znovu stáhl do hlouby pole, čehož chytrým pohybem využil Keita a zase se dostal do podobné situace. Tady už můžeme vidět, že má před sebou dvojici Salah Mané, no a může si vybrat, komu míč přihraje. Tentokrát celá akce sice dopadla trochu jinak, trochu se pozdržela a neskončila gólem, ale musíme říct, že nechybělo málo a byl to zase jiná ukázka toho, jak se tam může Keita dostat, respektive byla to stejná ukázka s jiným koncem. Na první pohled hodně podobná situace, respektive ona je hodně podobná, akorát s tím rozdílem, že tentokrát Mané zaujmul jiný postavení než při první akci. Poprvé se stahoval doprostřed a stáhnul jednoho ze stoperů, čímž vytvořil prostor pro Robertsona, ale tentokrát si vzal místo na křídle, no a pojďme se podívat, jak celá akce dopadla. Teď jste na několika transparentních případech mohli vidět, v jakých prostorech se přibližně pohybuje Keita a jaký vliv má na hru Liverpoolu. Z mého pohledu bude naprosto klíčový a jeho propojení s útočným trojzubcem může být asi dost možná rozhodující. Dokonce je to za mě lepší varianta než Coutinho. Tím nechci říct, že Keita je lepší, ale do liverpoolského systému se zkrátka hodí více, takže pro Liverpool je lepším hráčem. Zároveň jsem tohle ukázkou nechtěl říct, že by se Keita neustále pohyboval takhle vysoko a byl by až v pozici ofenzivního záložníka. Přirozeně se to stane pouze několikrát za zápas, ale stává se to. Ale je to o tom, že si neustále mění pozice a v tom je ta síla Liverpoolu. Nevíte, kdy se Firmino stáhne, kdy zůstane vepředu a to je jedna z těch základních ingrediencí, kterou Klopp používá a i díky ní je Liverpool momentálně hodně úspěšný. Tahle akce mimochodem skončila gólem, přestože Mané byl v offsideu, tak jeho gol byl uznán, protože si ho rozhodčí zkrátka nevšimli, no a Mané spečetil, nejenom že dal svůj druhý gol, ale spečetil i vítězství Liverpoolu 3-0. Jak bude vypadat ideální sestava Liverpoolu v nové sezóně, je jasný, že rozestavení bude 4-3-3, což je mimochodem i moje nejoblíbenější. Nebudu tady zdlouhavě rozebírat post po postu, ale ve zkratce bylo klíčový podepsat Alissona, nejenom kvůli zákrokům, ale také kvůli hře nohama, která je pro Liverpool hodně důležitá při zakládání útoku. Co je ale pro nás nejzajímavější, tak je trojice záložníků uprostřed hřiště. Jednoho už jsme si sice rozebrali, konkrétně jsme mohli vidět rozbor Keity, ale podíváme se teďka na další dva záložníky. Prvně bych se zastavil u Fabinha, který by měl v momentě, kdy se uzdraví v základní sestavě nahradit Andersona a přispět k pevnějšímu středu hřiště po defenzivní stránce. Všichni si pamatujeme Monaco, který sice nebylo vyznačený tím, že by bylo defenzivní, právě naopak, ale dotáhli to až do semifinále Ligy mistrů. Jejich kádr se už rozutekl, ale jejich herní styl byl založený na tom, že hráli extrémně ofenzivní fotbal a krajní beci se pohybovali hodně vysoko s tím, že Bernardo Silva s Lemarem se stahovali do středu hřiště.
Pro Fabíňa to znamenalo, že musel krýt prostory za oba beky, navíc vedle něj i Bakayoko vypadal jako slušný záložník. Každopádně Fabinho je klasický defenzivní záložník, který je silný v osobních soubojích. V minulé sezóně si připsal 3,2 úspěšných zákroků za zápas, což je více než kterýkoliv hráč Liverpoolu. Zároveň je ale silný na míči a může být základním bodem při tvorbě útoků. Z pravé strany útočního trojzubce bude Milner, extrémně podceňovaný hráč, ale svou prací pro tým naprosto neocenitelný. Co ale překvapilo i mě, bylo, že si v minulé sezóně Ligy mistrů připsal 8 asistencí, což bylo úplně nejvíc ze všech hráčů. No upřímně, řekli byste tohle do Milnera? Já teda určitě ne. Pokud se bavíme konkrétně o systému Liverpool, tak je důležité říct, že pozice Milnera je klíčová i pro Salaha. Především kvůli tomu, že ho osvobodil od defenzivních činností, takže se při bránění Liverpool přesouvá do rozestavení 4-4-2, s tím, že pravou stranu zabere Milner, doleva se stáhne Mané a v útoku společně s Firminem zůstává Salah, který šetří síly na protiútoky. Tohle je klasický jev, který se děje u těch nejlepších hráčů, ať už je to Ronaldo, Messi, Hazard, Neymar, tak podobní hráči jsou osvobozeni od bránění. Stejně tak tomu je u Salaha a stará se o to Milner. Což tak neznamená, že Salah by nikdy nebránil. Několikrát jsme už v letošní sezóně mohli vidět, že Salah zamakal dozadu a fakt se dokázal vrátit, dokázal i vybojovat nějaký míče, ale pointa je o tom, že neočekává se to od něj. Liverpool přechází do rozestavení 4-4-2 a když to Salah udělá, tak je to jenom bonus navíc. Z čehož má samozřejmě Klopp radost, ale primárně ho nechává při bránění odpočívat a stará se o jeho prostor Milner. Stejně tak Milner vyplňuje prostor na pravém křídle i při útočení. Když se Salah stahuje do prostřed hřiště společně s Manem, tak se Milner přesouvá na pravé křídlo, odkud se snaží udělat prostor pro prudké centry. Jak můžeme vidět na obrázku, začal uprostřed hřiště, ale po krátké kombinaci se dostal na křídlo. Co se týče té záložní trojice, tak já si myslím, že ideální složení je za mě Milner, Fabinho a Keita. Myslím si, že tahle trojice by měla být tím základním bodem a je to zase skvěle vyvážená trojice, takže já si myslím, že Liverpool bude hodně, hodně zajímavý v nový sezóně a když z toho nemám úplně radost, tak ji upřímně beru jako s Manchesterem City společně jako největší favority na titul. Asi jednoznačně, asi úplně jednoznačně, protože můžeme se bavit o Chelsea, která vypadá zajímavě a mimochodem o ní příští video, moje příští video bude o Chelsea. Můžeme se bavit o United, který minulý sezóně skončili druhý, skončili před Liverpoolem, ale neměli ani zdaleka tak kvalitní přestupák, což prostě Liverpool posílil přesně tam, kde potřeboval. United naopak neposílili tam, kde potřebovali, neprodali hráči, který potřebovali prodat. Takže tam to úplně nevidím, minimálně ne hned, nebo minimálně uvidíme samozřejmě, jak se to bude pohybovat během sezóny, ale minimálně teď to na United nevidím. A co se týče Tottenhamu, tak oni jsou na tom stejně jako minulý rok, takže budou silní, ale nemyslím si, že zkrátka chybím okysličení toho kádru, takže nemyslím si, že to od nich bude úplně na titul. Takže za mě jako Liverpool, konkrétně dvojice Guardiola Klopp, mají nejlépe poskládaný týmy a myslím si, že právě tyhle dva týmy půjdou do boje o titul, že právě oni dva si to mezi sebou v téhle sezóně rozdají a bude to mít hodně těžký Klopp, protože prostě Guardiolovo City vypadá zase neskutečně nabušeně. Teďka vyhráli 6-1, ale zároveň i herně prostě vypadá City opravdu fantasticky a vypadá, že jsou stejná mašina jako v minulý sezóně, no tak uvidíme. Každopádně všichni dobře víme, že Premier League je nevystupitelná a během sezóny se to bude měnit. Klidně se může stát, že nakonec se stane něco, co já nepředpokládám a třeba vyhraje někdo z trojice Chelsea, United a Tottenham, ale já osobně to nepředpokládám a momentálně může se to během sezóny samozřejmě změnit, protože přijdou zranění, přijde ztráta formy a může se moje prognóza změnit, ale momentálně vidím dvojici Liverpool a Manchester City jako největší adepty na titul. Ale napište mi vaše adepty, kdo by podle vás měl vyhrát titul nebo kdo podle vás spíš vyhraje titul, kdo je největším favoritem. No a pokud chcete další videa, nezapomeňte dát odběr se zvonečkem, já už se s váma pro dnešek loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase zítra, tentokrát na osobním účtu Práža Originál. Zatím ahoj, ahoj.